Pojďte s námi špacírovat za Františkem Křižíkem a taky za elektrickou energií do muzea v elektrárně královského města Písek. To muzeum tady vzniklo z toho důvodu, že tohle je nejstarší veřejná vodní elektrárna v českých zemích. A jak slyšíte, vedle generátor, tak do dneška vyrábí elektřinu a dodává proud do veřejné sítě. Tak díky tomu tady v roce 1997 vzniklo to muzeum. Když se večer 23. června 1887 zásluhou elektrotechnika a vynálezce Františka Křižíka v centru města rozsvítilo několik obloukových lamp poháněných dynamem na parní pohon, Písek se navždy zapsal do dějin jako jedno z prvních měst v Čechách se stálým veřejným elektrickým osvětlením. Provizorní pohon tehdy zajišťovala lokomobila, ale už o rok později si písečtí měšťané zřídili v budově bývalého podskalského mlýna z brusu novou vodní elektrárnu, dnes nejstarší tuzemské zařízení svého druhu. Kam až tedy sahá historie písecké elektrárny a co je jejím největším lákadlem pro návštěvníky? Takže ta nejzazší historie, první písemná dochovaná zmínka, je z roku 1511, kdy král Vladislav Jagellonský daroval tehdejší podskalský mlýn městu Písek. Ta elektrárna z toho mlýna tady se přestavěla na podzim roku 1887, takže teď je to 126 let. Takže 126 let vyrábíme elektřinu a 125 let by to bylo od zahájení oficiálního dodávání jako do sítě s kolaudačním razítkem. Tak největším lákadlem, my tady donedávna měli největší lákadlo vůbec to, že to funguje, že je to v provozu a ty naši návštěvníci se dostanou až do strojovny a do turbinárny. A před několika lety jsme sem získali naprosto unikátní exponát, Girardovu turbínu. A v Čechách tohoto typu té konstrukce ji vlastníme jenom my, takže jinde ji není možný vidět. Tak to je další velký lákadlo pro fanoušky elektrotechniky a vůbec vodních motorů a těchto věcí. Po rozsáhlé rekonstrukci byla elektrárna v roce 1994 znovu uvedena do provozu a v červnu 1997 při příležitosti 110. výročí rozsvícení první žárovky v Písku mohli návštěvníci nahlédnout do muzea osvětlování města. Kdy se sem můžete vydat vy? Otvírací dobu máme od 1. dubna až do konce října, non-stop každý den, včetně pondělků, to znamená, že jsme výjimky oproti ostatním památkám. Křižíkova elektrárna v Písku je unikátní technickou památkou a vy, pokud se chcete dozvědět o elektrické energii víc, nemusíte strkat prsty do zásuvky. Stačí se vydat stejně jako dnešní špacír do jihočeského města Písek.